Můj vlastní příběh začal přátelstvím s Petrou Němcovou. Prověřili ho těžké chvíle společně prožité po tsunami v jihovýchodní Asii a tohle pouto drží dodnes. Tsunami ukázalo, že udržitelná pomoc je to, co komunitám nejvíce chybí. Petra se rozhodla postavit školu a já neváhla svou přítelkyni podporovat. Když jednou začnete druhým pomáhat, už nemůžete jinak. Na celém světě bylo ale mnoho dětí, které čekala budoucnost bez naděje na vzdělání. Proto jsme založili nadační fond Happy Hearts. Dokončili jsme první školu a stavíme dál. Stavíme bezpečné školy v zemích postižených přírodními katastrofami. Happy Hearts to jsou příběhy o přátelství, o lidské soudržnosti a odvaze zachovat svět bezpečný a laskavý. A dává to smysl. Díky vzdělání si lidé, kterým pomáháme, budou moci v budoucnu pomoci sami. Nebudou tak závislí na naší další podpoře. Prostřednictvím nových škol přinášíme naději. Pomáháme generacím dětí a celým komunitám. Po ničivých katastrofách je svět k postiženým komunitám solidární. Po první vlně pomoci bývají však děti z těchto oblastí dlouho zapomenuty. Jejich návrat do školy trvá často až 6 let. My jsme díky partnerství s All Hands and Hearts Smart Response a zapojení dobrovolníků z celého světa schopni dokončit školu za 6 měsíců. Od naší první školy jsme ušli dlouhou cestu. Teď díky pomoci přátel a partnerů oslavujeme otevření škol v zemích na celém světě. Ale stále je příliš mnoho dětí, které na svůj návrat do školy teprve čekají. Všechny děti jsou pro nás dospělé nekonečnou inspirací. Každé dítě má právo na vzdělání a s vaší pomocí a podporou můžeme vytvořit svět, ve kterém budou moci všechny děti chodit do bezpečných škol. Pomozme společně dětem žít bezpečnější, šťastnější a lepší život.